Ahoj, já jsem Kateřina. Ahoj, já jsem Petra. Rádi bychom vám představili náš nový projekt, který se jmenuje Porod je krásný. Jedná se o kurz předporodní přípravy za použití metody Kravit jógy a hypnoporodu. V České republice se bohužel většina žen porodu obává a my si myslíme, že je to veliká škoda. Každá žena totiž může prožít porod jako krásnou a posilující zkušenost. Ráda bych sdílela svůj porodní příběh. První porod byl císařským řezem a v druhém těhotenství jsem se právě začínala zajímat o hypnoporod. Znělo to tak trochu šarlatánsky, ale není tomu tak. Jedná se o velmi osvědčenou metodu, která se používá například ve Velké Británii. Díky praktikování můj porod byl krásný zážitek. Takový krásný zážitek si přejeme pro všechny ženy. Budeme rádi, když náš projekt podpoříte. Děkujeme. Děkujeme.